Já vás jsem ještě videa, dneska to je první video z Geometry Dash. A pokud se vám bude video líbit, tak hoďte tam like. No a my jdeme začít. No, to je taky easy kolo. No, ty vole, to je nice. Wow, rychle. Rychle. Maria, Kriste Pane. OK. What the fuck? Oh my gosh. No. Yes. Woo. Yes. A pak jsem viděl jednoho ujka, že... Počkejte. Promiňte, reklama jde. Se vám velice omlouvám. Už tady můžeme i ničit tyhle věci, jo, a dostali jsme tělovo, tak já to tady otvořím. Do teď coinů a jeden dia. Prosím, chci coiny. Yes, ano. Proč ne, jo, coiny. 150 coinů a na druhý level. No ty vole, ty ježišmarja, Kriste Pane. To zkusím dát, a to je omulka. Já tady vidím to překáču. Nice. No takže toto dám, já typuju, že to dám. On tam neskočí, prostě druhé kolo nevím dať. To je nice, no prostě nice. Toto překvapí. Toto je úplně lehké. Jo, já vím, a proto jsem neskočil na tu, nevím, jak se to volá, zvětšovačku či super jump a prostě mě to zabilo, jo. Ale, oh my gosh, se nedá dát to WTF, to je úplně cute. Počkejte. OK. To je lehký, to je zatím. A teto běží. Teto mi to obratí. Proč mi to musel obratit? Tak, už jsem měl šanci. No toto jde dobře. OK. To se mi daří. Oh my gosh. Nie. To je sprostá hra. Shit. No OK. To je začal úspěch. Akože teraz jsem tam zdechol. To je jasné, nie? Já house tam vždycky house. Nikto jiný tam nezdechne, iba house. To je jasné. Prostě kopírka. Počujte, OK. Toto je moja hra. Tyto pichlači jsou úplně crazy. Ježišimaria. Toto zkusím. Jo, OK. Good job. No takže... Pojďme fucker. To čo je? Oh my god. OK, teď jedu. To je oveľa horšie než předtím, ježišmarja. OK, teď to jedu, teď to roztáčím. Je nice, OK, to je tak těžký. OK. Ještě pohodička, no, toto jsem si lepšil. OK. Tak to jsem udělám. OK, toto, tady jsem chytl. OK. Ne. Nice. 299 coins až nič. Jo, takže rychle musím
Přejít, OK. Tohle to vím dát a tohle ty píchňáče jsem nikdy neměla přejít. OK, zatím je to dobře vypadá. To už hele. To je zlý, tohle je zlé. A velmi. Wow, já jsem to dal, nice. Nice. Jdeme level 3. Jdeme do level 3. Level 3. Počkej, mašina. So cute. Počkajte, prečo práve mašina? A čo je na tom? Tej vole, to frčí jako hovienko na paličke. Tej vole, to je úplně nice. Pokud jste to neviděli, tak ne. Tak teď vám to ukážu, protože jsem chcípl. Jo, to máte, to je takový house. Vidíte? To, oh my gosh, to čo bylo. Ta hudba se mi velice páči. Ježišmarja, to co je? Oh my gosh. To se nedá dát. A písali v komentářích, že tu nemá být iba ten štvorček, že to je také portále, ale nepísali mi zase, čo v tých portáloch je. Tak jsem velice zvědavý. No, takže tohle s tím dávám, OK. Oh my gosh, to... Oh my... Počkej. Takže když štiknu, tak to bude lítat. A když pustím, tak to OK, tak to nelítá. No, takže to jsem dal na 15 pokus. Takže už to poznám. Oh, ears. So cute. Ty vole. To čo, jo, to je to lietadilko. Čo som nevedel dať v tom 3. levelu v tej mašine. To je ears. Oh my gosh. To je úplně crazy. To je daň majster. Ja, no, jen to ešte raz skúsiť. No, dobré, OK. To vyťaž není dobré, pretože ja neviem ani kedy to dáme, kedy prehám. No, OK. To je zatiaľ pohodička. No a tu na, toto je problém. Prosím, necichni. OK. O, toto. Dobré. Ty vole, to byla škoda. No, nevadí. Tak jdu ještě. No, proč? No takže teď jdu poslední, to nevím poslední pokud, ale ještě budu to skončit pokud to no. Pak ukončíme tento díl a prostě, když si mi nabije mobil, tak si to ještě zahrajeme. Končíme si video. OK, toto prežívám. Tohle to, OK. Oh my gosh. Toto jsem neviděl dát. Oh my god. Oh my gosh. Viděli jste to? Tady. Pokud se vám video líbilo... Počkejte. Oh my gosh, to čo je? Pokud se vám video líbilo, tak dajte like, pokud se vám video líbilo, tak dajte like. No a môžete tam hodiť aj like, aj odbier, komentář.